Hezké odpoledne všem. Dovolte, abych vám popřál všechno nejlepší k novému roku. Doufejme, že bude lepší než ten minulý. Ten byl teda jako hustý. A my se tady scházíme ke konferenci OSN o biodiverzitě COP15 o tom celém systému té ochrany. Tady máme naše ctěné přednášející, děkuji jim, že teda vážili cestu takhle brzy po novém roku. A chtěl bych k tomu jenom říct na ten začátek. Ta konference dopadla daleko líp, než jsme čekali, to je pravda. Na druhé straně zase si nemůžeme dělat iluze, že to, na čem se dohodlo, takže taky bude splněno. Zatímco my, kteří trošku už delší dobu kolem toho se pohybujeme, ať už vzdáleněji nebo blíže, máme tady vlastně nestora, pana profesora, který byl u toho vlastně, když se to schvalovalo na té slavné konferenci summitu země v Rio de Janeiro a podobně. Takže já využiju toho a zahradíme ho ještě také potom s takovou vzpomínkou, protože je škoda to nevyužít. Já jsem neměl to srdce ho jako vytěžit už předtím, ale když přišel, tak má smůlu. Já se na něj teda s tím letím obrátím, čili už předem jako varuji, že teda jestli by bylo možné potom na závěr, prostě až bude na konci tohohle úvodního slova, tak že byste vlastně začal takovou už tu diskuzi, jak to vlastně s tím je. Ale takže my, který tu celou dobu jsme to viděli, já třeba v roce 90 díky Al Gorovi, kdy Američani dělali meziparlamentní vlastně takovou sešlost, tak kde už se o tomhle tam všem mluvilo o biodiverzitě a navrhovali se tam cíle a všechno a následovala potom ten slavný summit a tohle všechno. Ale bohužel jak to tak bývá, tak většinou ty plány se plní jenom částečně, takže musíme si jaksi brát jako realitu i to do budoucna, ale to nic nesdižuje to, že prostě je fakt, že jako leco se tam podařilo letos, teda loni, už loni, to je zajímavé, tak leco se tam podařilo jako vybojovat, ale lecos také ne, o tom právě všem uslyšíme. A já bych chtěl teda teďko jako tu čest vlastně tady představit naše přednášející. Budu se snažit v tom pořadí, v jakém teda budou vystupovat. Takže začali bychom s magistrem Michalem Brožou, který zde vede vlastně informační centrum OSN v Praze, takže k tomu má samozřejmě blízko, co se týče toho stroje OSN, který je velmi složitý, a když budete potřebovat něco vysvětlit, prosím vás, tak samozřejmě se vždycky zeptejte nebo tak, protože je to fakt to trošku složitý pro toho, kdo jako v tom jako nedělá. Potom bychom dali, trošku jako je změna je v pořadí, ale pana doktora Jana Plesníka, který je vedoucím oddělení mezinárodní spolupráce Agentury ochrany přírody a krajiny. To on už dlouhodobě vlastně má ty mezinárodní záležitosti tam jako na starosti. Už ostatně ho znáte i z našich předchozích besed a podobně. Vždycky prostě to stálo za to, takže on nám vlastně dá takovej určitý úvod k tomu. Navíc on je vlastně focal point pro tu podpůrnou poradenskou organizaci, která slouží těm konferencím, a to je jako vědecká, technologická a technická, že ono to má takový složitý název, jsem to tady vypsal jenom ve zkratce, tam to máte. Potom bychom poprosili pana docenta Ladislava Mika, kterého taky samozřejmě znáte i z našich akcí už a takto, který vlastně vedl jako pověřenec vlády pro mezinárodní vyjednávání v oblasti biodiverzity a zároveň je poradce ministra životního prostředí, kterýho sice nemáme, ale třeba už to brzy bude. Je to zajímavý, pan prezident se zase spříčil, takže nevím, jak to teda dopadne všechno. No, už víte, že potom bychom poprosili
potom bychom poprosili paní, teďko nevím, jestli paní náměstkyně bude chtít dřív, anebo pan vedoucí. Takže nejdřív by tedy šel pan vedoucí magistr Jiří Mach, který vede příslušné oddělení na Ministerstvu životního prostředí mezinárodních úmluv. Nastupce druhové ochrany. To je docela zajímavé. Poté by jsme poprosili paní magistru Evu Wolfovou, která je náměstkyní člena vlády na MŽP a která vlastně potom by měla mít na krku to vlastně tu realizaci toho, na čem se tam dohodlo, což je taková maličkost, že no. A pak bychom poprosili ještě magistra Vojtěcha Koteckého z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy, a má i spousta dalších aktivit, ale to nám, když tak by jako řekl, jakých a podobně. A musím omluvit doktora Rindu, který měl jako mít přednášku, zajistil si nějakou náhradu, náhrada ochořela covidem, měl ještě další možnost náhrady, ta zase taky musel hela, takže se omlouvá, takže nepřijde. Takže místo toho budeme mít daleko lepší pamětníka těch věcí, a to je profesor Moldán. Jo? Takže to by bylo asi ten náš plán na ten začátek, a samozřejmě pak bude následovat už diskuze, budete se moc ptát, budete moc vyjadřovat svoje náhledy na tuto celou záležitost. Teda poprosil už prvního vystupujícího.